Pane řediteli. Ano. Podepsat čeky. A to na mě nechtějte, Je konec měsíce. Úžas! No jistě. Před měsícem byl taky přece konec měsíce, ale... za měsíc bude zase konec měsíce. Ano. To bude pořád okola. A to na mě nemůžete chtít. Vyloučeno, Pan Sosero. Děkuju, pane řediteli. Pan Bernardin. Pan Dietrichs.